lidi, já jsem Mazofina, takže víte vás u nového lidi. Dneska to budeme mít trošku takový větší opening. Máme mega boxy. Já to budu vydávat třeba týden potom, co se tím bohužel nebude, ale budu doufat, že se ještě někdy přidají. To možná byla poslední šance. Takže se omlouvám, že vám to říkám až teď. A tímto videem myslím, že se budu vracet opět, takže si to můžete užít se mnou. Ostatní videa budu vám vydávat informace o Brawl Stars, nějaký nový hry Heyday a hlavně Squadbusters, takže můžeme jít na menší opening. Omlouvám se trošku za ozvěnu, jsem v místnosti, není akustická pěna a dáme si první 8 star dropů ze začátku. Bravo pas. Rare. Rare. Takže to je 3. Mythic. Lily. Mythic. Je kreditu. Tady další. Super rare. Zatím jich máme 6. Rare. Epic. A teď jdeme na velký opening. Zakrývám si prstem. Nevím, co to je. 150 coinů. I might be armless, but I'm in no way harmless. To se mi teda pěkně líbí. Prosím, ať mám Stellar Shelly. Nosem. 4. Nic tam, nic zajímavého tam není. Muffin pěkný. Dvojka. Try some snake oil extract. A pin pěkný. Tak asi na nosánek máme štěstí. To je takový nubácký megabol. 6, takový nosánka. To jsem ještě říkal na začátku, vám to můžu vrátit placem. Yes, tu jsem prosím, ať mám Stellar Shelly. To jsem nechtěl. To jsem fakt hrozně moc chtěl, to si ho nevyscreenu. Ne, já jsem si nevyscreenoval ten skin. To je asi jedno. 5. Player Icona na Dynamika. Poslední mega. Tak to jsme měli. A hlavně tady máme nejhlavnější skin, který musíte všichni získat, to je i ta Stellar Shelly. No to jsem rád. A mám ještě free shop. Takhle máme spray a player ikonu. A já vám sem ještě dodám, až budu mít ještě nějaký megaboxy, protože ještě mám 1 den a 15 hodin. A tady na to mám ještě nějaký questíky. Tak já vám to dodám do této části. Takže lidi, máme tady druhou část, to bude mezi tím videem. Našetřil jsem jenom 9 megaboxů. Teď jsem se zbudil, ještě jsem musel udělat rychle 3 tokeny. A máme tady ještě megabox, 2 megaboxy. A poslední megabox za asi troška je 5. Rare.
koněte, co mě padlo po zbytek videa. Takže teď jste mohli vidět, jak jsem otvíral ty předešlý boxy. Ještě tam ty jsem našetřil a teď si s vámi se ještě otevřu Legendary Starter. Pěkný skin, fakt se mi líbí. A tady už se blížíme skoro na mythic, no skoro ne, ale ještě si tam můžeme dootvírat různý. Rare. Super rare. Epic. Na Charlie. Rare. Mythic. Rare. Epic. Rare. Super rare. Hele, my si vlastně můžeme koupit další megabox. Lidi, tak ještě změna plánu, koupíme si ještě 2 megaboxy. Tak si to screenshot, ať má něco do náhledovky. 5. Hele, ale to je pěkný, ten se mi hrozně líbí. Teďka tam už asi nic nebude. Jo, pěkný pin, to se taky dobře vyplatí. Takže teď jsme už u konce videa. Doufám, že se vám video líbilo, po případě zanechte like. Let's go get him. Další video zase. Čau.